Krásný den. Nedávno jsem tady sdílela příspěvek o tom, jak to, jaký byl náš táta, ovlivňuje i náš výběr partnera. Že máme tendenci vybírat si do svého života muže, který je v něčem podobný, jako byl náš otec. Ve svém projevu, ve svém chování. A bohužel i s tím vším, co v tomto vztahu funkční nebylo a co mohlo být bolavé. No a jedna z žen se mě pak v komentářích ptala, a co, když v našem životě táta nebyl vůbec? Prostě nemám žádnou představu. Takže já bych tady k tomu chtěla říct pár slov. Jednak, jak to možná může ovlivnit výběr partnera, ale potom i jakým způsobem můžeme tuhle zkušenost dosycovat, respektive jak třeba byla už i dosycována podvědomě v průběhu života. Tak co se týká té první otázky, jak by to mohlo ovlivnit výběr partnera, když v našem životě táta vůbec nebyl, vůbec nevíme, jak se ho máme představit a podobně. Já si myslím, že v mnoha případech i tak zůstaly zachovány třeba určité fotografie, vzpomínky, ale především taková jak kdyby energetická stopa toho otce. Jo? A to znamená, že i věci, které nevidíme, které jsou takové nehmotné v tom našem životě, nás taky nějakým způsobem ovlivňují. Tak jako bývá vidět v rodinných systémech, že nás ovlivňují třeba rodová tajemství, věci, o kterých se nemluví, věci, které byly třeba tak strašlivé a bolavé, že jsme na ně chtěli jako rodina zapomenout a ta informace proto nebyla dál předávána, tak nějakým způsobem to stejně je přítomné v tom poli. Zpravidla to, co chceme vytěsnit, působí dál. A podobným způsobem i ta energetická stopa táty nějakým způsobem je ukotvená v našem systému. A spíš bych se teď ale chtěla věnovat i tomu, když táta nebyl v tom našem životě, když nám třeba chyběl. V případě partnera bych typovala, že můžeme mít tendenci vybírat si muže, který také není moc přítomný a může být duchem nepřítomný, může hodně cestovat, může ze vztahu různým způsobem mizet, můžeme mít pocit, že je pro nás takový neuchopitelný. A nebo může dojít i k tomu, že třeba tím velkým deficitem si vybereme pravý opak toho, co jsme zažívali a vybereme si třeba muže, který bude až extrémním způsobem, jak bych to řekla, přilnavý, bude chtít být pořád s námi, bude chtít být všude. Ale spíš bych typovala na tu první variantu. Tak to jsou takové možné scénáře. Samozřejmě každý má svůj individuální život a nás ovlivňuje i celá řada dalších zkušeností. Například, co se týká táty, který tam nebyl, může ale být, že v tom životě byla nějaká jiná významná figura muže. Mohl to být strejda, mohl to být děda, mohl to být třeba i nějaký inspirující učitel nebo trenér, který nějakým způsobem tu figuru táty zastoupil. A to je další způsob, jak my vstřebáváme určité kvality, řekněme v daném případě kvality otce, i když třeba otec v našem životě zastoupený nebyl, nebo málo, nebo vůbec. A pak je další zdroj, kterým my dosycujeme tu chybějící zkušenost, a to je to, co vidíme kolem sebe. Protože i pokud třeba jsme neměli tátu po našem boku, když jsme vyrůstali, tak jsme ale mohli vidět jiné rodiny, mohli jsme vidět jiné tatínky. A to sice v prostoru kolem sebe, a nebo i ve filmech a v seriálech. A zkrátka jsme se v průběhu života dál učili, jak by tak mohl vypadat dobrý táta, jaké kvality by se nám v tátovi líbily. A to vše náš systém vstřebává taky. A tady bych právě chtěla říct pár slov k tomu, když v našem životě něco chybí, je tam ta mezera, je tam to vákuum, tak ano, z určitého pohledu se nám to špatně dosycuje, ale z druhé strany to není úplně ztracené, protože my jako lidé
máme tu schopnost pozorovat, odezírat, dosycovat to, co nám chybělo i z jiných zdrojů, plus využívat i naší fantazii. Takže vše, co si dokážeme nějakým způsobem vpustit do toho systému ve formě pozorování i ve formě představivosti, doplňuje určité chybějící části nás samých. Tak jako si dokážeme představit něco, co jdeme teprve vytvořit, ale nejprve to vzniká v naší hlavě, pak třeba na papíře a pak se to postupně propisuje do hmoty, tak stejným způsobem dokážeme tvořit i do minulosti, dokážeme dosycovat to, co nám v minulosti chybělo. To je i princip přepisu limbického otisku, který dosycuje a donastavuje to, co v našem dětství a dospívání nemuselo být úplně ideální. A díky tomu se určité části nás jako zocelují, doplňují a hojí. A tenhle princip můžeme využívat napříč svým životem. Že nejenom do budoucna, ale i do minulosti dotváříme a pouštíme do svého života to, co jsme byli, bývali, potřebovali. A za mě je velmi moudré tuhle naší lidskou schopnost využívat. Využívat schopnost naší fantazie, využívat schopnost zaměření své mysli, protože když ji nezaměřujeme vědomně, tak ona se zpravidla zaměřuje podvědomně, nevědomně a ne vždycky na věci, které chceme žít. Tak se můžeme přistihnout, že třeba prožíváme příliš strachu a obav nebo příliš negativních vzpomínek. A proto je užitečné tu svou mysl zaměřovat a trénovat, aby šla tím směrem, který my si pro ní přejeme, který si sami pro sebe přejeme. A jak říkám, hezké na tom principu je, že to vplatí jak do budoucna, na tvoření budoucích událostí, ale tak i jak kdyby do minulosti, protože skrze tento princip můžeme dosytit to, co nám v životě nějakým způsobem chybělo. A pokud byste si něco takového chtěli vyzkoušet, nejenom sami doma, ale i s podporou v krásném hlubokém procesu, tak vás zvu na minikurs, to online kurz, zhruba 5-hodinový, takzvaný přepis limbického otisku, který obsahuje velmi krásnou a hlubokou meditaci, kdy dotváříme, dosycujeme a podporujeme to nejlepší v našem příchodu na svět, v našem zrození, v našem dětství a v našem dospívání. A vlastně tak léčíme a lepším způsobem nastavujeme to, co jsme si zakódovali, že jsou naši rodiče, jaký je vztah jejich k nám, jaký je vztah mezi nimi. Nastavujeme takový pozitivní základ pro intimní vztah, náš budoucí, pro partnerský vztah a obrovské pole patří i seberealizaci, sebedůvěře. Za mě je to velmi, velmi krásná zkušenost, kterou doporučuji, abyste si také šli zažít.